Dobrý den a máme tady opět jeden zázrak na hubnutí. A ptáte se, čím je tento zázrak tvořen? Pokud chcete hubnout, musíte mít vyváženou stravu, musíte se hýbat, dokonce musíte i dobře spát. A právě ta absence kvalitního spánku může vést k tomu, že začneme znova přibírat, protože ho zapínáme geny, které způsobí vyšší ukládání tuku. Mění se nám taková ta jemná hormonální regulace pocitu sytosti, pocitu hladu, takže mnohdy více jíme a vybíráme si mnohem horší potraviny a tak dále. Kdysi dávno jeden můj kamarád přišel se zázrakem na hubnutí. Byl to opravdu zázrak. Opravdu to i jako zázrak vypadalo. Mahagonová kazeta, vyložená sametem. A na tom sametu bylo uloženo 30 ampulek se zlatistou tekutinou. A kamarád se zapřísahal, že z toho opravdu hubne. A že to je opravdu zázrak. Já jsem mu říkal, hele, ale to není nic jiného než hydrolyzovaná syrovátková bílkovina. To znamená, je to protein rozložený na stavební kameny. On říká, no ale tady k tomu je taková brožurka a tam jsou vysvětlené metabolické cesty. A říkám, ano, to je z učebnice a je to vlastně metabolismus bílkovin. Ale on se pořád dušoval, že potom doopravdy hubne. Já jsem mu říkal, hele, a nemáš k tomu ještě náhodou něco? Říká, jo, mám k tomu ještě návod, jak mám jíst a jak se mám hýbat. A jenom při zběžném prohlédnutí bylo, že se jedná o jednoznačně velmi energeticky restringovaný jídelníček, ze kterého by zhubnul úplně každý, aniž by k tomu potřeboval ony zlaté ampulky sloužící k hubnutí. Jenže obávám se, že za takovýto jídelníček by nikdo 6 000 korun nedal. Takže k němu dáte ještě zázrak a ono to celé bude fungovat. Navíc, když tomu ještě uvěříte, tak to placebo bude ještě dokonalejší. Takže kdybych to měl ještě trošičku rozvést, tak bych to udělal trošku tajemnější, dal bych tomu větší porci emocí a věřím tomu, že mnoha lidem, kteří jsou takzvaně placebo citliví, by fungoval naprosto báječně.